Jdem do vedlejšího okna. Ty máš ještě brko? Jo, no. Hoď to tomu, že vyžádujem. Pak my ti hodíme brko, jestli chceš. My už to nedovolíme. Čau. Kam jdeš, piči čmundáku? Ale víš, co mi můžeš, ty vole? Už ani zajímavé. No tady zvědavý na nějaký teplouše, ty vole, který tady. Kámo, chodíš jí mámě na oči. Moje, jí mrdá, vole. Dej mi to. Vy mi tady děláte bordel, já nemůžu spát. Tak já vás... Hospoda posraná, ty vole. Tak kluci, se nezlobte, že vás buzeruju, ty vole, já jsem čurák hrozný. No čuráci, ty vole, za 28, 26. Je to brko. Ty vole, ty, prosím tě, za 26. 26 tady stojí pivo, alkoholiku. Co? Já ti čuju do baštíky, ty vole. No, ty jsi dement, ty vole. Jezdí, ty vole, jezdí. Jezdí Rastafariáne, ty vole. Na... No na tebe nikdo nemá, ty vole, jezdí, ty vole, namočí štětku a hobluj, ty vole. Hobluj. Co je to? No to ty nemáš, vole, když držíš tu štětku v ruce, ty blbé, ty vole. No ty vole, hele, chytni si tu štětku, ty vole. Očistí si frňák, ty vole, a pak zase hobluj, ty vole. Jseš fakt bocas. Jseš bocas. Já na tebe seru, ty vole. A myslím si, že by se mi to podařilo na tu tvoji hučku, ty vole, nasrat, ty vole, bobek. Cože? Zavolej policajti, že tě tady buzerujou, to víš, jo? Páni policajti, já tady pracuju a oni mě tady sekírujou, že mám pracovat. Štětkaři, jezd, hobluj. Kde na to klidně? My ho tady, on nemá vůbec morálku, tohle ten člověk. Tenhle člověk nemá vůbec morálku. Špičkou? Já jsem taky dělal ty vašku do piči šmunďák jako ty. Dělal si to vás posílej. Říká mi byla Dominika úplně nasraná víc. No, to je super. Kam půjdeš ty vole? Ty vole, kdybyste věděli, pro jakého čuráka tohle děláte, ty vole. Pozor na ten staropramen, pozor na něj. Ty mi to brko, dělej.